Hier, oh, das ist jetzt irgendwie so arbeitet. A tebe vy víte, my ještě naši taká do kuchyně. Stopu taky. Já stopuju. To bude si bude někdy jinčí. A už nic, rovna už tam je. Jde na vás, že budu? Kdyby dáváme. Jako když jdeš na výpravu doma jako, tak si zbalíš, aby byla dobrá. Počkej, když on mi to stopuje. Já tě to stopuju, že? A může to stopovat, Miškinko?
Na sofie. Do toho? Ježiš, bude. Jdem tak. Jasně. Jelej! Dneska máme hned
když tady měli službu, on tady furt tak stál a co si vykládal. A doma to děláme tak, a doma to děláme tak, a teď bylo asi 6 hodin. A on stál a říkal, Evo, kdy se bude podávat večeř? Takže nebyli jste v Zábřeze, jo? Nebo... No já... Vlčáku, bojuj! Nevzdávej to! Někomu to vypadne 4x a bude za tebou. Jdeš? Uhraješ? Když poslední? To je už měli a už nikdo potom není. Když poslední? Minutu rychle, máme udělat Čabákovi. Křížek? No, jeden. Máš asi 20 trestné sekund. Chytl to? Tady u toho. Tak? To je nějakou vědničku. Ale Kubo, neházej do toho! Kdo by se měl vrátit? Kdo? Kolik má sekund? Minutu tři. Další. Je to do zapisování tabulek? No, jdeme. Trachy staní? Nechám to odpřilovat.
vám, protože máte vykopce. Jedeme? Bagatavaj! Hra! Vykopce? Pozor, vykopce! Hra! O, sorry! Hru.